finále World Cupu samozřejmě ve mně vyvolává spoustu vzpomínek. Naposledy, když jsme ho hráli, tak si se nepletu, tak jsme vlastně dokráčili až do finále, kde se nám povedlo vyhrát pohár a tam ty zápasy prostě už jsou takové, řekl bych, že i víc podobné těm ligovým zápasům. I ty týmy už vlastně hrají v sestavách, v kterých hrajou normálně ligové zápasy, takže je to takové už takové víc ligové, bych řekl, než pohárové. Jo, my jsme, samozřejmě mě to těší, protože většinou, co jsme poháry hrávali, tak jsme hrávali venku a ti lidi prostě buď to měli daleko, nebo prostě to bylo v týdnu, takže pro Zlín nějaký těžké někam dojet. Samozřejmě teďka bychom byli všichni rádi, kdyby nás přišli lidi podpořit a vzali to stejně tak, jako, jak říkám, jak ten důležitý zápas prostě v té lize, protože i v tom poháru si můžeme někam posunout a myslím si, že by nám to mohlo prospět, že hrajeme doma. Paradoxně vůbec ne, prostě letos, jako, když si vzpomenu, vlastně tehdy jsme s trenérem Páníkem byli v tabulce ve vrchní polovině, hráli jsme relativně v klidu, sice když jsme to vzpomínali s klukama nedávno a na to jaro vlastně my jsme ani jednou nevyhráli, my jsme tam měli 10 remíz a vyhráli jsme pohár, jo, takže to je fakt takový paradox, že tyto sezony jsou prostě úplně jiné, ale zatím je to jenom čtvrtfinále a myslím si, že není důvod jakoby nějak předbíhat, nebo samozřejmě ty vzpomínky jsou krásné na to, ale říkám, ta doba je úplně jiná než tehdy. Ano, bavili jsme se o tom i vlastně s Tondou Fantišem, který to tady zažil se mnou, takže jsme se o tom bavili, že musíme ty kluky nějak na to připravit a aby jsme ten zápas zvládli, protože všichni ho chceme zvládnout. Je to prostě krásné postupy v poháru a ty pocity, které prostě jsme s tím Tondou mohli zažít, tak klidně si je zopakovat, proč ne? Super. Slovan je obrovský nepříjemný soupeř, naposledy jsme tam hráli vlastně předposlední kolo, myslím podzimní části, tak jsme dostali 5 od nich a ten zápas se nám vůbec nepovedl a myslím si, že i v tomhle ohledu máme co vracet vlastně. Myslím si, že bychom se na to měli jako připravit tak jako na ligový zápas, takže uvidíme, s čím nás buď překvapí nebo nepřekvapí, ale... Odhodlání tam teda je. Odhodlání určitě, jako hrajeme doma a my prostě, ať je to pohár nebo ať je to liga, já si myslím, že musíme zápasy domácí zvládat a je jedno, jestli říkám, to je pohár nebo liga.